Zdravím čtenáře světa Androida, jmenuji Honza Slovák a dneska se spolu podíváme na novinku od společnosti Huawei na telefon Ascend G300. Tento telefon má dobrý náběh na to, aby se stal prodejním bestsellerem, protože nabízí velmi dobrou výbavu za nízkou cenu, začíná se prodávat od 4000 korun. Takže pojďme se podívat, co nabízí. Na přední straně vidíme 4-palcový IPS display s rozlišením 800x480 pixelů. Je krytý tvrzeným sklem. Dle výrobce by to měl být Gorilla Glass. Na stránkách Gorilla Glass není o tomto telefonu ani slovo, takže uvidíme až při reálném použití, jestli se bude poškrávávat nebo ne. Na horní straně máme reproduktor a potom nezbytné senzory. Asi to nejde vidět, ale je tady i notifikační dioda. Bohužel schází přední kamerka. Na spodní straně máme pro Android typické 3 senzorová tlačítka a to je z přední strany asi vše. Pojďme se dozadu. Tady máme asi ty reproduktor, čočku 5 megapixelového fotoaparátu, LED diodu a první ze dvou mikrofonů. Na horní straně potom máme vypínací tlačítko, výstup na 3,5mm jack, vlevo potom kolebku pro ovládání hlasitosti, ve spod port na micro USB a druhý ze dvou mikrofonů. Levá strana je úplně holá, máme tady akorát takovou prohlubeň, díky které můžete otevřít zadní kryt. Tak se zrovna podíváme. Poněkud stěžka. Tak. Vidíte, tohle je pouze plast, když s takovou imitací kovu. Takže telefon, co tady vidíme? Baterku, která má kapacitu 1500 mAh, SIM kartu a slot na micro SD karty. To bylo asi vše. Zase zavřem. Tak. Telefon je poměrně kvalitně zpracovaný. Nikde nic nevrže. Působí opravdu solidním dojmem v rukou. Na spodu a na vrchu vidíme takovou pogumovanou část, díky které telefon nevyklouzne z ruky a opravdu dobře se drží. Tak, to by bylo z těch vnějších parametrů asi všem. Pojďme se ještě v rychlosti podívat na pozorovací úhly displeje. Nevím, jestli tady je dobře vidět, ale vzhledem k IPS technologii jsou opravdu dobré. Samotný telefon běží na Androidu ve verzi 2.3.6, ale už byla přislíbena aktualizace na Ice Cream Sandwich, která by měla dorazit někdy v průběhu léta. Na Androidu běží nástavba od společnosti Huawei, kterou si potom podrobněji popíšeme v recenzi. To by bylo ode mě pro tuto chvíli asi všem, takže tímto se s váma loučím a zase někdy na stránkách světa Androida naviděnou.